Tak můžem. Tři. Jdeme. Můžem. Jdeme, tři, dva, jedna. Silnice číslo 6 z Prahy do Karlových Varů. Řidiče kamionu překvapuje nečekaný manévr protijedoucího osobního vozu, které se náhle ocitá v protisměru. Strážce nelze zabránit. Řidič kamionu naštěstí vyvázl bez zranění. Řidič osobního vozidla ale čeká těžký boj o život, který začal ještě před nárazem. Do protisměru vjel pravděpodobně vinou ztráty vědomí při mozkové mrtvici. Více než 1000 dopravních nehod ročně je zapříčiněno špatným zdravotním nebo psychickým stavem řidiče. Přes 30 dopravních nehod ročně způsobí náhlé úmrtí řidiče za volantem, způsobené například akutní koronární příhodou. Vedle toho ale může snížit kvalitu jízdy nebo pozornost řidiče i zdánlivá banalita typu únava, dehydratace, nachlazení nebo chřipka a podobně. Řidiči by si měli hlídat svůj zdravotní stav, nesedat za volant pod vlivem léků, navštěvovat pravidelně lékaře. A ta tragédie se pak zbytečně přenáší do dalších rodin a umírají nevinní lidé. Pravidelné zdravotní prohlídky jsou u nás povinné od 65 let výše, tedy u starších řidičů, ale ani výborná zdravotní prohlídka nemusí odhalit skutečný stav toho člověka. Zdravotní problémy se můžou objevit i v daleko nižším a nižším věku. Je tedy na každém řidiči, aby si svůj zdravotní stav hlídal sám a je za něj i zodpovědný. Musíme si představit, že auto, které řídí řidič, který na tom zdravotě není dobře, je nekontrolované a nebezpečné a může zabít jak nás, tak i naše blízké. Řeknete si, mrtvici nebo infarkt neovlivním. Není to pravda. Měl bych absolvovat pravidelné prohlídky u lékaře a na podkladě jeho rady minimalizovat ve svém životě rizikové faktory, které k těmto chorobám vedou. A to již od útlého věku. Neměl bych podceňovat příznaky začínajících zdravotních potíží, zejména akutně vzniklých přímo za volantem. Nepodceňovat stres a únavu. Uvědomovat si, jaké léky užívám a jaký na mě mohou mít vliv při řízení. Vážné zdravotní komplikace vám může způsobit i dehydratace, přehřátí nebo vyčerpání. Dříve bývala vhodnost nebo nevhodnost léku pro řidiče označována na obalech léku. Dnes se musí řidič o tuto informaci zajímat sám. Musí si prostudovat příbalový leták, případně se poradit s lékařem nebo s lékárníkem. Řidič by neměl užívat léky působící na nervový systém, antidepresiva, léky na spaní, na uklidnění, léky proti silné bolesti, bez rizik nejsou ani léky na vysoký tlak, cukrovku anebo alergii. Řidič by neměl podceňovat příznaky zdravotních potíží, jako jsou například náhle vzniklé bolesti, dušnost, záchvaty kašle, alergická reakce nebo neurologické příznaky, jako je například motání hlavy, poruchy vidění, výpadky čití, hybnosti, případně brnění končetin. V těchto případech by měl přerušit jízdu a svoje zdravotní potíže nějakým způsobem řešit. Nekontrolované střety aut díky zdravotní indispozici řidiče mívají fatální následky. Nárazy aut jsou většinou v plné rychlosti. Jsou nepředvídatelné a reagovat lze jen stěží. Myslete na to, až budete sedat za volant. Neberte si ostatní účastníky silničního provozu, celé rodiny, děti, za svá rukojmí. Dbejte na své zdraví. Nemávejte nad prvními varovnými příznaky rukou. I vy můžete někomu chybět. Řešte vše ve chvíli, kdy ještě máte věci pod kontrolou. Ne nadarmo se říká, že zdraví je vždy na prvním místě. Ty to zvládneš, CZ.